Děkuju. Ale nás si pořád pletou s Roy Hunterem, takže to z toho si nic nedělej. To je úplně v pohodě. Trello, Freelo, já ti rozumím. Přesně tak. Takže čau, ahoj. Já bych se jenom prosím vás na úvod zeptal, kdo je tady ze SaaS biznisu, jestli byste mohli zvednout ruku. Půlka zhruba. A kdo z vás jsou foundry nebo CEOs nebo někdo z managementu? Super, super. Tak aspoň někdo se mnou bude soucítit možná dneska. To je skvělé. No mě když Karel oslovoval, jestli bych tady dneska nechtěl něco říct, já jsem se ptal, jaké je téma, on říkal, jestli náhodou jste někdy ve firmě neměli nějaký fuck up, jako, o kterém by šlo pohovořit. A já jsem si říkal, no ty vole, jak z těch všech fuck upů, co jsme kdy měli nějaký vybrat, jeden. A neuměl jsem to, tak jsem nakonec řekl, že vám jich řeknu tady spoustu dneska. Celkem 8 a když mi zbyde čas, tak mám ještě bonusový, ke kterému nemám slajdy. Ten bych vám řekl jenom ústně, uvidíme, jak na to budeme s časem. Takže moje přednáška, jak se to, kam mám s tím mířit? No to dělám, že jo. Jsi si jist? Mačkám. Super. Takže moje přednáška se jmenuje... to zmáčklo se víckrát, no to je jedno. Jak jsme teda všechno posrali, ale přesto pořád se nám daří nějakým zázračným způsobem růst. A nejdřív vám teda řeknu pro ty, kdo neznáte Roy Venue, nikoli Roy Huntera, co jsme a co se nám jakoby takhle podařilo. Takže samozřejmě máme spoustu ocenění a vyhráli jsme spoustu cen a byli jsme top 5 českých startupů loni, celosvětově jsme byli v jednom průzkumu označení za top 15 v té naší kategorii globálně. V CEE jsme vlastně číslo 1 dodavatel tady tohoto řešení a daří se nám teda růst, jak jsem říkal, jak v revenue, jak v MRR, tak v počtu klientů. Sídlíme v té nejkrásnější budově v Praze samozřejmě, v Holešovicích, v té nejnaleštěnější, prostě nejnovější, úplně nejlepší. Tak a pro vás jako nezaujatou audienci, tak takhle bych mohl odprezentovat nás, mohl bych odprezentovat asi takhle jako každý startup, který trochu dbá na své PR, tak by se takhle podobně mohl odprezentovat. Takže to máme za sebou, to pozlátko a teď se pojďme podívat na to, jak to vypadá skutečně jako pod pokličkou. Ten první fuck up, zase mačkám, zase se nic neděje, jo, super. Ten první fuck up souvisí, nebo ještě takhle, já tady budu říkat, často budu mluvit v prvním čísle množného a budu říkat, my jsme něco podělali, ale samozřejmě to jako z 80% padá samozřejmě nejvíc na mou hlavu, takže když budu říkat my, tak tím myslím já ve skutečnosti, ale jenom nechci říkat já, abyste jako rozuměli. Takže fuck up číslo 1, co je horší, taková klasická otázka, nejvíc klišé ve všech rozhovorech, co je jako horší než podnikat sám. Většinou se říká, že je horší jako podnikat ve dvou, jo? Protože obzvlášť, když jste jako 50-50 s tím druhým founderem, tak jako vlastně se musíte vždycky domluvit a nebo se pohádat a nikdo to nemůže rozhodnout, musíte se jako dostat k nějakému konsenzu a navíc máte jenom pak půlku, že jo? Z toho, když to vyexitujete z těch bambilionů, máte jenom půlku bambilionů a tak. Takže moje otázka ale k vám je, jako, co je horší než podnikat ve dvou. Ve třech jsem zaslechl, to je jako správná odpověď a moje odpověď je, že ještě horší je, zase mačkám, tak, je mít těch co-founderů 5. Jo, protože to se nám teda stalo, respektive ještě se nám to pořád děje, pořád to je jako současný stav. Ten projekt se prostě vyvíjel dlouho, přidávali se tam různé osoby, někteří třeba ani nejsou úplně foundři, jsou třeba first employee, který získal nějaký share a tak dále, ale jako hodně vás to paralyzuje, jo? Pokud si myslíte, že už ve dvou nebo ve třech jsou ty diskuze jako nekonečné, tak v pěti, já jsem jednou dělal rozhovor do jednoho takového podcastu o SaaSu, a on se mě zeptal, jako kolik jste foundry, říkám 5, a on říká, wow, jak, how do you get anything done, jo? Jako prostě jak vůbec se můžete jako na něčem dohodnout a tak. Tak je to pravda, je to jako svým způsobem jako dost hrůza, jenom když si třeba uvědomím, jak jsme svolávali nějaký board meeting teďka nedávno, jeden z těch founderů navíc už není třeba aktivní u nás ve firmě a žije v Londýně, takže jenom vůbec jako domluvit se na tom, aby se sešel board meeting, trvalo prostě měsíc a půl.
Jo, a teď nebo třeba podepsat investiční smlouvu nebo dostavit se na nějaké jednání s investorem, jako je to prostě hrozné, takže určitě bych vám doporučoval těch founderů mít méně než 5. A ještě na tohle téma, co je horší než mít 5 co-founderů, jestli někdo by uměl říct odpověď nebo nějaký tip, 7, ne, jak to naštěstí se nám nestalo, ale je mít 5 first time co-founderů. Jo, takže jakoby nikdo z nás nemá reálnou zkušenost s tím, jak takové složité situace řešit, ať už jakoby jak budovat tu firmu, nebo jak řešit takovéhle jakoby mezilidské vztahy v 5 lidech, až prostě to dospělo do stavu, kdy už jsme jednou jako reálně si najali prostě mediátora, který nás prostě chodil na naše meetingy a seděl mezi náma a překládal nám, co ten druhý říká tak. Tak, pojďme dál, fuck up číslo 2. Tohle je moje ikonka ve Slacku, nebo takový ten status v našem firemním Slacku. A já jako ze své nějaké přírodzenosti a podstaty věci jsem člověk, který je extrémně vlastně jako zaměřený na růst. A pokud ta firma neroste, tak mě vlastně nezajímá a všechno se prostě snažím ohýbat k tomu, aby to dopadlo takhle. Jo, abychom tam prostě viděli tu hokejku. A to je jako, když to jako hyperbolizuju, tak to je to jediné, co mě zajímá, prostě ta hokejka. Jo. A samozřejmě to může vést k jakýmsi krátkozrakým potom řešením nebo chováním třeba z mé strany, kdy se opravdu snažím a tlačím prostě ten růst všemi možnými způsoby, ale trochu mi nedochází, že ten růst se dělá skrz lidi. A takhle my jsme jako rostli, a tady Martin, který je náš vedoucí Client Success oddělení, mi pořád říkal, hele Pavle, jako rosteme, ale my potřebujeme prostě víc lidí do toho týmu, jo? Protože prostě té práce přibývá a tak dále a tak dále. Jenže já jsem si přečetl někde v nějakém chytrém článku, že prostě jako v tom SASu ten client success by měl prostě neměl by převyšovat určité procento revenue nebo spendu nebo já nevím čeho a aby prostě byla dobrá marže, že jo, a takže jsem mu řekl jako, ale když prostě dáváme, teď já už to nepamatuju, 15% prostě na to tvoje oddělení, ne? Tak to je prostě to jako v pohodě, tak jako musíte zvládnout a bez tak můžete dělat věci prostě efektivnější a tak dále. Prostě jsem mu jakoby trošku, řekněme, nevěřil, když mi jako půl roku říkal, že jako jsou understaffed a důkazem pro mě teda bylo, že to pořád rostlo a nic se nedělo, nikde žádný problém na obzoru. Jo? Ale samozřejmě, jak už asi tušíte, nás to pak jakoby dohnalo, klientů prostě přibývalo a pak se nám třeba stalo, že jeden kolega odešel, třeba jakoby z jiných důvodů, ale najednou jako jsme se dostali pod tlak v tom oddělení a dospělo to jako až do stavu, kdy jsme dokonce jednomu klientovi museli říct, že jako teď 2 měsíce na něho nemáme vůbec čas, a že mu dokonce zadarmo jakoby dáme, že mu nebudeme třeba fíčko za ty 2 měsíce, dokud nějak nevyřešíme prostě ten interní stav. Takže všechno je založené na lidech a to, že vaši lidi jako pravidelně trackují 200 hodin plus za měsíc, jako nemusí být úplně vždycky známka toho, že to jako super roste, ale může to být taky nějaký příznak toho, že přichází nějaký problém. Tak, tohle je jeden ze slajdů, který jsme měli v naší sales prezentaci tak zhruba před 2 lety, když jsme jako začínali to tady prodávat. A já jsem si udělal nějakou statistiku, která říkala, že průměrně naši klienti, kteří jsou s námi déle než rok, tak jim stoupá průměrně o 30% revenue a zároveň prostě o 15% mají lepší rojku. Skvělý sales argument, že jo, kdo by to prostě nekoupil. Dařilo se to prodávat a tak dále. Ale ono nás to samozřejmě zase doběhlo časem, jo, protože ona to není lež, to skutečně jako byla reálná čísla, prostě která jsem si vyjel z databáze a byla to pravda. Jenže když tohle to ukážete klientovi na sales schůzce, tak on to nebere jako, že to je nějaký average z něčeho
a jako nechápe, že v tom average někdo má 100%, někdo má minus 20 a nakonec to jakoby dopadne 30, ale on si to prostě zapamatuje a za půl roku, za rok za váma přijde a řekne, no tak a kde je těch mých prostě 30% revenue jako navrch, jo? To jste mi slíbili, to mi tady váš obchodák prezentoval, to jsem si zapamatoval z té schůzky a prostě to tam není. Jo? A najednou zase vzniká problém. A může to vést až k tomu, že ten klient odejde a potom vám vzniká churn, což samozřejmě prostě nechcete v SASu. Takže ten fuck up číslo 3 byl rozhodně jednoznačně overselling na naší straně v těch early days, který se nám potom, řekněme, za rok a půl jakoby vrací v těch naštvaných klientech. Tady zase trošku takový PR-ový slajdík, kde vidíme, že Roy Venue jako má klienty z různých zemí po Evropě a teďka máme offices, jakože v Praze, v Bratislavě, v Varšavě, v Londýně. Ještě bych tady mohl přimlouvat Bukurešť nejnověji. A to, co my jsme udělali, když jsme dostali investici, tak jsme hrozně jako řekli, my musíme expandovat prostě do celé Evropy, a musíme hrozně rychle růst a tak dále a tak dále. Najali jsme obchoďáky v Polsku, v Londýně a jako hrozně jsme tam chtěli dělat ten biznis. Pravda je taková, že do dnešního dne od té investice uběhlo 8 měsíců, něco takového. Do dnešního dne jako v Polsku máme pár klientů, v UK zatím nemáme žádného klienta a propálili jsme na tom obrovskou spoustu peněz. A což jako není až tak primárně úplně problém, ale problém byl, že my jsme tam šli dřív, než jsme měli reálně zmáknutý a naškálovaný ten sales proces v České republice. Jo? Protože to, že jsme v České republice měli nějaký take-off, bylo způsobené mnoha jakoby věcmi, včetně toho, že founders tady mají prostě relations a znají tady někoho, dostanou se na tu schůzku relativně jednoduše a tak dále. A dařilo se nám tady to předat i na jednoho obchoďáka, který jakoby nebyl founder, byl to normální zaměstnanec a jemu se taky dařilo ty kšefty klouzovat. Takže jsme žili v tom, že není to teda čistě jenom na founders a daří se to jakoby dělat i s zaměstnanci, takže super, máme nějaký model, který můžeme vzít a prostě ho šlahnout do jiné země a bude to taky fungovat. Možná to nefungovalo. Jo? Ukázalo se, že ta síla té značky nebo té známosti, kterou už v Česku máme a v těch jiných zemích nemáme, tam jako hraje hodně velkou roli a nedaří se ty kšefty tak rychle klouzovat jako v Česku a je to prostě dáno tím, že jsme zatím neměli tak dobře vytvořený ten sales proces a tu škálovatelnost zajištěnou v Česku. A druhá věc je, že vlastně my ani v Česku nemáme ještě zdaleka vytěžený ten potenciál toho trhu, takže rozhodně jsme mohli zůstat ještě o něco díl v Česku nebo třeba v tom Polsku, které je jakoby relativně blízko, učit se to na těch trzích tady a třeba až o půl roku později jít někam dál. Namísto toho jsme tam hnedka skočili. Tak teď bych vám rád tady ukázal dvě ukázky našeho produktu, která se vám líbí víc. Tamta, jo? Tak tohle je prostě naše nová verze našeho produktu. Jak vidíte, tak prostě vypadá moderněji, má prostě hezčí barvičky, a i pod pokličkou na backendu má spoustu feature, která ta stará verze nemá. A takže to zní jako, že to je všechno super pro ty zákazníky. A má to jako jeden jediný háček. Jestli někoho napadne, jaký? Prosím. Lidi stále jsou ještě zvyklí na starou verzi. Protože ta nová ještě nebyla releasovaná. Jo. Takže ten fuck up spočíval v tom, že my jsme zase pod dojmem prostě investice a peněz a tak dále a i pod jakoby reálnými fakty velkého technického dluhu, kdy ta první verze vznikla prostě z nějakého MVPčka a lepily se tam prostě na backendu různé moduly k sobě. Bylo a stále je to jako buggy. A má to jako další spousty problémů, je tam ten technický dluh, takže jako vyvíjet to vlastně, jsou tam použité starší technologie a tak dále,
používáme tam prostě Angular jedničku, se kterou už nikdo nechce pracovat, jo, a jako spousty dalších problémů. Tak jsme si řekli, my to prostě zahodíme, budeme se soustředit jako na tu novou verzi, tu starou budeme sice podporovat a supportovat a maintainovat, ale už do ní nebudeme přidávat featurey. Jo. A což byl z mého pohledu jako už teďka v hindsight, si říkám, jako velká chyba, protože na tomhle už děláme 9 měsíců, ale reálně to žádný klient zatím nepoužívá. Takže my jsme nainvestovali zase velké miliony do vývoje něčeho, co přidává absolutně nulovou hodnotu těm klientům. Takže nemůžeme upsellovat. I ta retence třeba je horší, protože jim tam v tom starém nějaké featurey chybí, už jim to slibujeme rok a půl a tak dále. Tak, další takový problém, a tenhle možná je ze všech možná skoro až nejzásadnější, bylo, že ta firma nějak vznikla, ten produkt nějak vznikl, dostal se nějaký jakýž takýž product market fit a začali jsme to samozřejmě škálovat, ale v té firmě byly jako různé názory na to, co vlastně jsme a pro koho to jako jsme a komu to máme doručovat. No, takže třeba jeden founder říkal, měli bychom mít nějaký jednoduchý data integration tool pro velké enterprise klienty, jo, kteří nám za to budou platit hodně peněz a nebudou nás otravovat s žádnými requesty. No, já jsem zase říkal, měli bychom mít atribuční tool, protože tam je v tom větší value, je v tom prostě víc peněz a měli bychom se soustředit na e-commerce hráče. A pak tady třeba jeden náš vývojář říkal, měli bychom mít jakoby tool, který dělá jenom jako konektory do různých systémů, je to prostě pro kohokoliv, protože je to hrozně levné a tak dále. No, takže my jsme se ani nebyli jako schopni vlastně interně sladit na tom, kdo je naše cílovka, co je náš produkt a jestli to budeme prodávat jako přes sales nebo přes marketing. Jako, jestli se divíte, že tady pořád ještě stojíme a existujeme, tak já se taky divím někdy. Jo. Takže to jsou prostě úplně základní věci a trochu to souvisí i s tím fuck-upem číslo jedna, jo, s těmi prostě 5 foundry. Jakmile je tam těch hlasů tolik, je to jako fakt těžké vlastně získat nějaký alignment a říct si, co teda jakoby přesně jsme. A samozřejmě to vede k tomu, i potom jakoby ty další konsekvence jsou, je jich hrozně moc, ale jedna z nich třeba je, že když ten jakoby člověk není interně přesvědčený o té vaší vizi, že máme být tohle pro tohodle, a on si myslí, že máme být něco pro někoho úplně jiného, tak samozřejmě do toho nedá jako celou duši, celé srdce a když jakoby nepřesvědčí o té svoji vizi, tak třeba jako odejde. Jo, což se nám jako stalo, že ten klučina vlastně nakonec jako by dal výpověď a řekl, jako, nemyslím si, že tenhle směr je prostě správný. Kdybychom to byli vyříkali prostě před rokem, před dvěma, před třemi, co teda jsme a pro koho jsme, tak si myslím, že jsme mohli do toho jít do všeho mnohem rychleji a nevyhazovat prostě energii na různé jiné směry. Tak, další fuck-up souvisí vyloženě se mnou, tenhle obrázek asi znáte, říká, jaký je rozdíl mezi šéfem a lídrem. A já teda musím říct, že já se neidentifikuju ani s jedním tím obrázkem, že bych potřeboval nějakou jako třetí variaci a ta by vypadala zhruba tak, že rozhodně nejsem tady tohle, že bych jako nic nedělal a jenom bych ty lidi komandoval a seděl na zadku a bral ty dividendy, to asi ne, jako já jsem poměrně jako hodně velký workoholik a nemám problém s tím táhnout ten tým, ale můj problém byl, že jsem byl sice tady ten člověk vepředu, ale nestál jsem tady blízko těch našich lidí, ale jakoby někde hodně vepředu. Jako, ten provaz jsem měl takový prodloužený. A že já mám poměrně jako jasnou vizi ve své hlavě, vlastně, kam tu firmu jakoby chceme dostat nebo chci dostat, ale můj problém byl, že jsem to málo komunikoval těm svým lidem. Jo? A vlastně oni potom neměli ani pocit, že se nějak reálně můžou podílet vlastně na tom, jak to funguje. No, takže to bylo jako spíš řízené zhora. Zase to, co jsme teda teď změnili, je, že třeba novou strategii, kterou jsme teď vymýšleli, tak už jsem si dal jako sakra pozor na to, abych ji nevymyslel já a pak jim ji řekl. Ale vlastně jsme si udělali 3-denní workshop, kde jsem vzal celý top management a vlastně vymysleli jsme si i spolu. A potom třeba na all company meetingu přes celou firmou jsem to neprezentoval já,
ale nechal jsem to odprezentovat i ostatní. No, vlastně, aby tam byl ten buy-in a aby celá firma viděla, aby jednak ze zhora to bylo sladěné, aby zase každý to netahal prostě nějakým jiným směrem, ale aby i potom zbytek té firmy viděl, že ano, tak všichni jako se na tom shodují, takže můžu to followovat a nemusím si vybírat, jako má pravdu pan A nebo pan B. Takže i jako pro vás jako foundry, kteří tady jste, tak pro mě třeba jako obrovský problém bylo si vlastně vůbec uvědomit, že bych měl být jako lídr. Jako vůbec mi to jako vlastně necvaklo v té hlavě a nikdo mi to neřekl, jo? Že kromě toho, že jsem šéf, bych měl být i lídr. A až jsem jako to zjistil the hard way, a od té doby se samozřejmě snažím být těm lidem blíž a dělat to více s nimi, než abych jim jako něco přikazoval. Tak tohle je zase spíš taková jakoby PR fotečka, ale tohle jsme vlastně ten náš původní tým zhruba v momentě, kdy jsme dostávali tu investici. Já nevím, co na té fotce vidíte, nebo jak na vás působí, ale já tady vidím prostě extrémně jako koherentní, šťastný, jako skvělý tým, který má drive a jako chce prostě něco dokázat. Vidíte to tam taky? Si to možná trochu přemýšlím. Ale tohle tam jakoby rozhodně vidím. Jo? A přesto, že jsme prostě před tou investicí byli bootstrapovaní, bylo na všechno málo peněz a tak dále, tak ten tým naopak vlastně tím byl jako semknutý. Jo? Takže třeba loni v létě, když jsme jako ještě byli v kanclech, které byly jako normálně prostě nějaký starý byt špinavý, kam jsme se pomalu i styděli jako přivést klienta, tak ale byl tam pořád takový ten týmový duch. A bylo to jako, žili jsme tím a když jsme třeba neměli jako na, nejenom, že jsme neměli na klimatizaci, my jsme ani nemohli mít klimatizaci, protože jsme byli jako v centru Prahy a památkáři by nám to nedovolili, že tam bylo jako extrémní vedro, tak prostě co jsme udělali je, že jsem zašel na Alzu a objednal jsem prostě bazén, a nafukli jsme si prostě bazén a chladili jsme se jako v bazénu a bylo to jako super a lidi na to do dneška jakoby dobře vzpomínají. Jo? A naopak dneska, kdy jsme se jako někam posunuli, jak jsem říkal, sídlíme v nějakých prostě jako super mega cool ofisech, které mají běhací ovál na střeše a tak dále, tak naopak ale ten týmový duch se jakoby vytrácí. Jo? Ale jako to, že loni jsme jako každý propotili loužičku jenom tím, že jsme jako byli v kanceláři. Na to už si dneska v létě nikdo nespomene. To, že jako dneska sedí v klimatizovaných ofisech, je prostě jakoby samozřejmost a samozřejmě se jim třeba nelíbí zase nějaké jiné věci. Jo, takže když se podíváme na týmovou fotku z o půl roku později, což jako je podobného ražení, tak zase, když si můžu já interpretovat, tak já tady vidím jako tým, který je o něco větší, ale vypadá jakoby mnohem méně nějak jako trošku, no, taky možná, jo. Menší nouze. Vypadá jako víc rozháraně, jo, když si to vezmete, každý člověk tam vypadá úplně jinak. Ani ty fejsy nevypadají tak přirozeně šťastně jako na té předchozí fotce. Ani ten fotograf prostě neodvedl tak dobrou práci, je to prostě špatně nasvícené. Půlka lidí tam... Fotograf byl externí, takže toho už se asi neobjednáme. Půlka lidí tam ani nepřišla na to focení, protože to bylo prostě špatně zorganizované a tak dále, a tak dále, a tak dále. Takže to prostě jak rostete, přestože my, když jsme tu investici dostali, tak jsme si jako vzali ty naše lidi na team building na dva dny. V Brně jsme měli team building, musím říct. A řekli jsme jim, hele, my teď budeme jakoby najímat hodně nových lidí, a je možné, že se to nebude jakoby dařit v mnoha případech, že buď tam nebude jakoby cultural fit, nebo ten člověk prostě nebude tak dobrý na té pozici, ale potřebujeme najmout rychle, takže jako nemáme na vybranou a varujeme vás, že jakoby tohle to se stane, jako počítejte s tím vy, ty starý týme, že tohle to se bude dít. A přestože na to takhle připravíte, tak samozřejmě to nebo nepomůže. Jo? Takže pokud se pak dostanete do toho, že jako jeden člověk
nefunguje až tak skvěle a nejsou prostě ty stahy tak super, jak v tom starém špinavém kanclu a tak dále, a tak dále, a tak dále. Tak jako má to potom dopad i na nějakou tu atmosféru a náladu ve firmě. Tak já jsem na konci, nevím, Karle, jestli můžu dát ještě ten bonusový, kolik mám času? Jo, super. Takže než to tady teda zhrneme, nebo ono se to asi zhrne samo, tak ještě jeden bonusový a to je, že ještě v jakýchsi early days, kdy jsme opravdu byli bootstrapovaní a brali jsme jako každou ruku a nohu, protože jsme nebyli až tak známí, k tomu, aby nám pomohla, tak jsme se, mě oslovil jeden člověk, který měl jako super CVčko, podle jako, že profilově zapadal k nám do firmy, dal jsem si s ním rychle kafe, jako všechno vypadalo, že super, já jsem mu řekl, hele, bomba, jako prostě pozítří, nebo kdy jako přijít a začneme a hned jsem mu svěřil našeho největšího klienta, aby ho onboardoval a tak dále, a tak dále. Dal jsem mu jakoby hodně velkou důvěru. A dopadlo to tak, a teď jako pozor, nechci vůbec říkat, kdo to byl, nechci říkat ani v kterém roce to bylo, jako point tady toho není ukazovat prstem na toho konkrétního člověka, to vůbec, ale bohužel se prostě stalo to, že ten člověk s námi vydržel pár měsíců, nějaké věci se mu třeba nelíbily a nakonec odešel a nejenom, že odešel, to je jako normální, že někomu se někdo nelíbí a oni odejdou, ale zaprvé nám sebral jednoho klienta a vlastně začal ho jako konzultovat jako freelance a ten klient s náma skončil a jako začal dělat s ním, takže nám jako přetáhl klienta. To byla jedna věc. Začal budovat něco jako konkurenční produkt k našemu, druhá věc. A dokonce víme teď jakoby z doslechu, že chodí za našimi klienty, o kterých ví, že jsou našimi klienty a říká jim prostě, jak my to děláme všechno špatně a jak on jim to prostě udělá lépe. Jo. A ten fuck up byl v tom, že já jsem si na něho neudělal dostatečný jakoby reference check. Jo. A když jsem po té, co jako ten člověk se tady ty věci staly, tak já jsem zavolal předchozímu zaměstnavateli, a on mi řekl, no jasně, když byl tady u nás, tak on taky odešel a sebral nám prostě nějaké klienty, jo, když tady byl. A, takže kdybych býval tohleto udělal předtím, tak jsem se mohl jsem sebe a nás jako firmu ušetřit mnoha strastem tady s tím člověkem. No, takže to je fuck up číslo 9, jakoby neprověřovat si lidi, které si pouštíte do firmy. Tak bych to shrnul, více než 2-3 foundry je opravdu overkill, růst je super, ale bez lidí ho neuděláte, lidi jsou ten základ. Pokud oversellujete na začátku, tak počítejte s tím, že se vám to vrátí v churnu a i v negativní náladě, protože potom ti vaši lidi, vaši zaměstnanci musí vlastně doručovat nebo se snažit doručit něco, co vy jste oversellovali, a oni s tím taky pak nejsou OK. Jo. Takže to má i dopad na tu negativní náladu jakoby interně ve firmě, nejenom v tom, že vám odejde klient. Neškálovat do zahraničí, dokud nejste dostatečně vyškálovaní doma, nezahodit prostě celý starý produkt a vyvíjet nový a vyvíjet ho x let bez toho, aniž by z toho klienti měli reálný užitek, sladit se na strategii, přemýšlet nad tím, že vlastně měli byste být i lídr, nejenom šéf, a hlídat si tu firemní kulturu, a protože někdy to, že se jako potíte spolu ve smradlavém kanclu, je vlastně lepší, než že spolu sedíte v tom klimatizovaném kanclu a je to všechno hip a hej. Tak a poslední věc, přestože teda jsme jako posrali všechno, co jsme mohli, tak já pořád věřím v to, že jsme firma, co se dokáže ze svých chyb ponaučit, a že jako před sebou máme ještě hezkou a dlouhou budoucnost a aktuálně rozšiřujeme tým, takže pokud by někoho z vás zajímala práce s atribucí, s digitálním marketingem a v tom pomáhat performance týmům a marketingovým ředitelům různých značek od Vodafonu přes Rohlík až po já nevím co, dělat lépe jejich digitální marketing a performance, tak se mi ozvěte a můžeme se o tom pobavit. A moc děkuju za pozornost.
Materka. Pavle, já mám rovnou dotaz já, ještě než se lidi začnou hlásit. Mě by zajímaly nějaký teda tvoje typy fígle, nebo co si myslíš, jak bys šel na zahraniční expanzi třeba dneska, co bys doporučil, protože v minulých feedback formulářích přišlo docela dost odpovědí, že lidi tady to téma zajímá, tak jestli už máš nějaké zkušenosti, co bys řekl, co je dobrý při tým. No tak můžu ti říct, co si teď myslíme, že bude lepší, než to, co jsme dělali předtím. Jestli to bude reálně fungovat, to si můžeme říct třeba zase za rok. Jo? Ale ta naše původní idea byla, že my chceme v každé té zemi mít nějakého lokálního country manažera, který jakoby zná tu kulturu, zná ty firmy, zná ten jazyk, kterým se tam mluví, je tam prostě jako doma, může tam sedět v tom městě, takže stihne prostě spousty schůzek udělat. A už má nějakou zásobu kontaktů z předchozích zaměstnání. A navíc ještě ke všemu, jako je to full sales cycle člověk, takže umí dělat jako od prospectingu přes schůzky, přes klouznutí dealu. Takže to byla naše idea, což jako všechno to zní logicky, že jo? Když to takhle říkám. Problém je, že to je hrozně jako pokus omyl. Můžeš najít takového člověka, který jako fakt tohle všechno umí a zapadne ti tam a je to super, ale ty šance, nevím, jaké jsou, jestli je to prostě 50% nebo 10%. Je to taková sázka. Je to trošku sázka, jo. Takže dneska si myslím, že by se ten proces měl jakoby víc rozkouskovat, jo, že třeba lead generation bych dělal tady z Prahy, jo, že jako obvolávat a opisovat LinkedIn a tak dále, může někdo dělat z našeho kanclu. A třeba tam prostě na místě bych měl člověka, který vyloženě se soustředí třeba na ten closing. Můžu mu třeba i platit méně peněz, protože jako nedělá všechno, může být efektivnější v tom, co dělá a je to i škálovatelnější, když jakoby v momentě, protože v momentě, když nám, dneska, když mám v každé zemi jednoho country manažera, který jakoby tu zemi trochu vlastní a má tam všechny ty kontakty a tak dále, tak když on mi dá zítra výpověď nebo ho přejede tramvaj, tak jsem vlastně v prdeli a můžu ten trh odepsat, protože já tam nemám kontakty, nemám tam presence, nemám tam nic. Takže podle mě je lepší a v tomhle nám poradili i naši investoři, takže v tom jako jim chci dát kredit, za tohle není to úplně z mojí hlavy, ale je podle mě lepší to víc rozkouskovat, protože v momentě, když ti potom vypadne jeden člověk z té skládanky, tak nejsi úplně v prdeli, ale můžeš ho třeba relativně rychle a lépe jako nahradit. Jo. Děkuju. Teda šejdá, za rok si řekneme, jak se to podařilo. Tak jo, někdo další nějaký dotaz? Já možná, než tam dojdu, řeknu, zatím mám radost z toho, že všechny fuck-upy, co tady zazněly, jsem vyzkoušel prakticky. Jo, tak. A mám i nějaký navíc. No, ale to je taková věc, jakože podle mě to, že si to tady jako říkáme a že jste to Karle zorganizoval, opakování matka moudrosti. Je jako super, ale já si stejně myslím, že si každý ty fuck-upy musí prožít. Jo? Protože kdybych tady před rokem seděl a tohle jste mi promítli, stejně by to šlo jedním uchem tam druhým ven, si myslím. A člověk si to prostě musí prožít, no, aby se z toho ponaučil. Ahoj. Čau. Už se nezeptáš, no tak. Běžím. Křič. Tak počkej, tak. Ahoj, já bych se chtěl zeptat ohledně toho bodu, jak vyvíjíte novou verzi 9 měsíců. Ano. A nikdo ji ještě neviděl. Nám se stalo něco podobného. Já už jsem ji viděl, musím říct. Jaké je poučení z toho, nebo jak bys to příště dělal jinak? Kdyby se mohl vrátit na začátek. Jo, tak já nejsem úplně vývojář, ale existuje jakýsi koncept, kterému se říká continuous development, a možná to říkám úplně špatně, ale prostě ta idea je taková, že jakoby nikdy bys neměl zahodit celý ten produkt starý a vyšívat prostě 2 roky na něčem novém, ale že bys měl jakoby zahazovat jenom části toho starého produktu. Jo, takže prostě processing, prostě dělat 4 roku processing dat, pak dělat 4 roku nějaké dashboardy na frontendu, pak dělat 4 roku zase něco a vlastně pushovat to těm uživatelům jako updaty a ne jako vlastně celá nová věc. Prosím? Než Big Bang, jo. Poslední dotaz? Někdo? Počkat.
Ahoj, moje jméno je Ondřej. Já nerozumím tomu, proč si do kmenovýho jmění jako spolu investory berete lidi, s kterými si nerozumíte, proč se radši nefinancujete jako z vlastních příjmů nějakým organickým růstem nebo bankovníma úvěrama? Já úplně nechápu ten dotaz. Já jsem říkal, že si nerozumíme s investory, toho si nejsem vědom. Že se nemůžete shodnout v pěti. Jo, s co-foundry. No. Jo, no jasně. Ale tak co-foundři nejsou investoři, jo. Tady bych to jakoby rozlišoval, jo. Že co-foundři jsou prostě lidi, kteří buď přišli s tím nápadem, nebo u toho byli brzo, nebo to prostě spolu developovali a spíš do toho dávali vlastní sílu a čas, než jakoby peníze, jo. Investory jsme vzali až v září loňského roku a ti nám dali jakoby zejména peníze a nějaké rady, jo. Takže tak. Tak jo, díky, ještě zatleskám Pavlovi. Z Roy Venue. Roy Venue, ano.